Grunexácký Let's Play s Pedrem vám přináší společnost BenQ, výrobce nejlepších herních monitorů, herní periferie GX Gaming, grafické karty a herní notebooky MSI, nabušený počítače HAL 3000 a energetiáky počítačových hráčů Big Shock. Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u úplně prvního dílu Let's Playe ze hry Minecraft na kanálu Grunex. A kdo by neznal portál Grunex, tak se jedná o jeden z největších, nebo možná i největší herní portál u nás, který pořádá online turnaje prostě v progamingu. Pro gamingu pořádá, tuším teď, BenQ Grunex Challenge, což je v podstatě jeden z největších, nebo možná taky opět největší turnaj vlastně v počítačových hrách. A tuším, že se tam hraje dokonce o ceny v hodnotě asi čtvrt mega nebo čtvrt milionu korun, což je opravdu strašná raketa. Takže kdo by neznal portál Grunex, tak se určitě podívejte, ale věřím tomu, že ho všichni znají. A proč točím moji jakoby druhou sérii v podstatě Minecraftí tady na kanálu Grunex? Tak je to proto, že na mém kanále Pedro's Game už jednu sérii točím a je to pro mě výzva. Je to pro mě výzva točit jí co nejdýl a už tam mám asi 70 dílů a spousta lidí, strašně moc lidí mi psalo, abych začal natáčet druhou sérii. A já jsem dával dokonce anketu, kde bylo snad 98% lidí pro to, abych začal točit novou sérii a já jsem se tam i ptal, tuším, že jestli na jiném kanále a většina byla pro a já s tím souhlasím, protože omlouvám se ještě za tenhle nudnější úvod, ale je to potřeba říct, aby všichni věděli, o co půjde a o co jde. A tak jsem se rozhodl prostě oslovit, znám pár lidí z Grunexu, z vedení Grunexu, jestli by náhodou neměli zájem o to, že bych natočil na jejich kanále, na kanále Let's Play, protože se mi nechtělo zakládat jenom kvůli tomu druhý kanál a nechtěl jsem jakoby si založit kanál, natočit tam jenom Let's Play a pak ten kanál uzavřít. Když bych náhodou někdy přestal točit tady tu sérii na kanálu Grunex, tak ten kanál bude pořád živej. To znamená, když si tady teď dáte odběr, což vám doporučuju, tak prostě tenhle ten kanál jakoby jen tak nevyhasne a jen tak nepřestane být aktivní. Takže rozhodně doporučuju dát si tady odběr. Já tady tu sérii plánuju udělat docela dost dlouhou, aspoň tak, nebo doufám, že se mi pojede udělat zase další epicky dlouhou sérii, jako mám u sebe na singlu. Každopádně jsem chtěl říct, že mi přijde blbost prostě, abych měl na svém hlavním kanále jakoby dvě stejné série Minecraftu bez modů, takže proto jsem se rozhodl, že budu nahrávat tady na kanálu Grunex a ještě jednou jim tímto děkuji a už bych to neprodlužoval, aby jsme trošku zahráli. Tady mám moje vlastně dva rozehrané světy, hraju teďkon hardcore a klasický YouTube a teď si tedy dáme, doufám, že budu mít nějaký dobrý seed, prosím. YouTube, Grunex, tak, survival, hardcore, ne, survival, a tady nechám všechno stejný, jo, bonus čestku nechci, to mi přijde taková vymoženost, která je, sice je to fajn, hodilo by se to, ale nechci to, cheaty samozřejmě zapínat nebudem, nechci, aby mě někdo podezřel, že si něco cheatuju nebo tak a vy víte, že to nedělám. Kdo mě zná hlavně z kanálu Pedro's Game, tak ví, že tu těm věcem neholduju. Samozřejmě chci, aby se mi generovaly ty structures, vesnice a dungeony a podobně, takže tady seed nebudu dávat, aby si opět někdo nemyslel, že mám něco připravenýho a prostě dáme create new world a budeme se modlit. Budeme se modlit, aby se nám vygeneroval nějaký epický, hustý, kruto přísnej Grunex svět a jsme v džungli, OK, a dneska máme jediný úkol, klasický, moment, dneska máme jediný úkol, to listí úplně divně to, že jo, hlavně přežít první noc v pořádku, já si samozřejmě zapnu aspoň normál, na ten bychom měli hrát, každopádně, jak víte z mýho předchozího kanálu, tak já když něco stavím, tak si to vypínám, uvidím, jestli to budu dělat i tady, ale přijde mi to celkem rozumný, prostě nejsem žádný extrémní fighter, ale chápu, že teďkon třeba hrát na peaceful, když si tady hledám bydlení a tak by bylo asi dost trapný, takže samozřejmě, když budou nějaký akce, tak budu samozřejmě si obtížnost zapínat, ale teďkon, tady je to docela hezký. Březové dřevo, moje oblíbené. OK, natěžíme si dřevo, to je jasné, to potřebujeme. Aby jsme si vykraftili základní nástroje. Jinak přemýšlel jsem, kde bych se měl ubytovat, jakoby, kde bych měl se... aby to nebylo stejný, že jo? Aby to bylo trošku jiný. Přemýšlel jsem, jestli v podzemí, ale to mi přišlo takový, jakože tam prostě jako je spousta lidí. Na povrchu je to taky, tam dělá každý. Ve vzduchu tam teďkon tuším, taky už někdo je. Pod vodou tam tuším, že byl Ježí, tak mě napadlo. Co ještě nikdo v podstatě v český minecraftový scéně jakoby neudělal je, že já se ubytuju asi ve Strongholdu. Ale každopádně to bude až někdy nějaký vzdálenější díl, protože
Samozřejmě teďko nemám jak ten Stronghold najít. Potřebuju první si udělat nějaký základní obydlí, nějaký základní příbytek, nafarmit si nějaký enderperly a najít si prostě ten Stronghold. Až potom se jakoby přesunout a začít tam nějak budovat. Je to z jednoduchého důvodu, protože to bude blízko, kdyby jsme případně stavili Ender farmu nebo nějaký takovýhle vymoženosti, tak aby jsme to prostě měli blízko. Takže tak. Jinak je skvělý hrát konečně na novém světě. Hrozně mi to baví. Jak jsem teďkon začal na svém hlavním kanále, nebo na tom původním herním kanále natáčet hardcore, tak mě ty začátky v Minecraftu neskutečně baví. A je to takový nový a všechno je strašně důležitý. A doufám, že se nám tahle ta série bude líbit, aspoň tak jako ta, co točím na Pedro's Game, protože já chci ještě jednou říct, že prostě jsem za to rád, že mi tady Grunex dovolil, že mi tady lidi z Grunexu dovolil natáčet, protože mi to přijde takový využití, správný využití toho potenciálu té druhé série. Přišla by mi to škoda točit prostě dva díly, dvě série stejný na jednom kanále, jo, ale takhle si to si myslím ideální volba a doufám, že to oceníte. A rozhodně si tady dejte like, opravdu to doporučuju, protože tady budu vydávat poměrně často, chtěl bych tady vydat aspoň dvě videa týdně, když mi to čas dovolí, protože prostě chtěl. Hele, jeskyňka. Pěkná jeskyňka. A vidím tam uhlí nebo ne? Vidím tam uhlí. A prokopu se tam nebo se tam neprokopu? Hele, tady bych si mohl... A neběhej, Pedroušku, neběhej. Tady bych si mohl říct sugarcany. Tále, hele, jeskyňka. To by mohla být naše provizorní tamhle vzadu, tady u říčky. To je úplně skvělý, ty začátky, úplně si to strašně užívám, úplně strašně mi to baví, já bych nejradši bych natáčel Minecraft vždycky jenom první tři díly a pak bych zase začal znova, dokud prostě je všechno strašně důležitý a každá blbost, kterou najdete, je strašně cená. Abych si mohl tady na to nějaký, abych měl nějaký obilí, že jo, nějaký obilí, ale nic mi nepadlo, to je to divný, ani jedno, jo. Tak to je hustý. No, hustě, tak to je pěkný, joj. Tyjo, že bych se ubytoval, tak teď mám dilema, já se ještě zajdu podívat tam, ale já chci nějaký, mám tady, a jsou tady, hele, tále prase, teď jsem chtěl říct, jestli tady vůbec existují nějaký zvířata na tomhle světě. Tak, aspoň tři. No, ale hezký výhled tady, ale tále to, co to tady bublalo? Já ty nový zvuky pořád nechápu, tyjo. Já tam šlapu po listě, vůbec nechápu. To je takhle dělá zvuky voda, odkdy? Odkdy? O, Pedro, ty jsi takový lamák. Prasata, no tak já přemýšlím, hoši, jestli vás jako popravit hned nebo až potom, ale... ale vypadá to, že hned. Umři prase, selátko jedno, ošklivý, sele, umři. No, děkuju ti, expi. Hele, tři prasečí ty, tři vepřový, cože ona už bude noc, tak musíme rychle do nějakého příbytku. Tady vás dva si nechám ještě čumníčci, kdybych náhodou si chtěl zabydlet. A jak to vypadá tady? Hej, tak to je úplně pecka, ale tam to mi přišlo o něco hezčí. Já se půjdu ještě, hele, tady bych si mohl vytěžit, no takhle, začneme už něco trošku craftit, protože už tady se dlouho s tím trošku babrám. A kdo neříká, že můžeme první noc přežít tady, že jo? A pak, počkej, ještě potřebuji jedny dřeva. Udělám si tady dřevěnýho macka. Tak, a jdeme na to. To se hodí. Tak, ještě vytěžím tady ty dva šutry a jinak ten dřevěnej zahodím, protože to nenávidím. Těžit dřevěným. Pápa. Tak, a udělám si kamenej, nesnáším vždycky na začátku ten dřevěný krumpáč. Tak, skvělý. Tebe si odkopnu. A budeme se teda podívat tam na druhou stranu, ještě si tady ale vykopu to uhlí a nějaký kamení, protože kamení je teďkon ze začátku dost potřeba. Nejen na nástroje, který teďkon v podstatě budeme dělat jenom kamení, hrozně dlouho, ale hlavně i na pec a takovýhle věci, na stavby a takhle, takže kamení určitě potřeba, ale uhlí skvělý, to je dobrý, že nebudu muset vypalovat dřevo a dělat si jakoby dřevěný uhlí, se kterýho bych potřeboval torčky udělat, ale co mě vadí, je, že si s ním jabko, to je jasný, a tady slyším zombíka, ale to mě taky nevadí, já to oběhnu druhou stranou teda, nevidím tady ještě nic, co bych potřeboval. Omlouvám se, že to je tmavý, vím, že tam je uhlí, ne?
Ne, není dobré. OK, tak jo, půjdeme se podívat na druhou stranu, tam se mi to líbilo víc, ty prasátka si tady necháme, třeba by se nám ještě někdy mohly hodit. A když třeba najdeme mrkve nebo něco takového, nějakou vesnici nebo tak, tak bychom je mohli, já bych si to jabko mohl snít, tak bychom je mohli přesunout a nějaký začít jakoby množit, jo. Ale přijde mi škoda je zabíjet, ačkoliv je jasný, že tady se teďko neuhnízdím, tady nebudeme hnízdo. Ale tady ta druhá jeskyňka, mi přišla hezčí. Počkej, já skočím tady dolů. Jo, ale tady je voda. Ale že pořád Minecraftu neopravili ty světelný bugy, že jo? Ale tady třeba vošklý světelný bug. No, první noc bych... Tyjo, no, ono to je ale... Hele, tohle je kostě. A druhý. A třetí. To je nějaký zvláštní. Pojď na světlo. Uhlí, výborně. Tohle... Nejdeš. Tak, no počkej. A co když zapadne slunce a ty mě budeš chtít zavraždit? Co potom? Dobrá tedy. Udělám si na tebe... Mečíček, to je strašný, říkat takový ty malinký mečíček. Tak pojď. Au. Umři. Au. Pomoc, Pedro, budeš se muset napapat. To je strašný, ne? Oni mě zabijou. Tak, moment. A slyším ještě do toho zombíka. A za chvíli bude noc, takže já to vůbec nezvládám. To já tady umřu. Tak. Co mám dělat? Co budu dělat? Pojď sem, pojď. Počkej, a co takhle? A utíkám. Nechte mě. Výborně. Tohle to přestává být sranda. Nech mě. Tyjo, oni jsou úplně snajpři. Nech mě bejt, nebo se tady zakopu a bude. Že to udělám hned. Necháte mě bejt, kluci voškliví jedni. Voškliváci. Tady se zakopu a budete mít posrandět, jo. Tohle to už není vtipný, tohle to přestává být vtipný. Ne, já vím, že to je vtipný. To je prostě strašný. Já a můj fighting skill je opravdu na vysokém levelu. Tak to jsem nečekal hned první díl takovýhle. Au, oni jak jsou dva parchanti. Já umřu. Jsem mrtvej. Gunkyho hláška, jsem mrtvej. Dobré, přežili jsme, to je fajn. Když tak si tady máme provizorní příbytek, tak to. Tak, výborně. Tady si vezmu tohle a tohle. Tak, co? Hele, ten na mě nevidí teďkon tamten. Výborně, Pedro to zvládl, krásně. Tak, udělám si tady torče. Těch šípů ne. Úplně v hlavě vzadu, ty jo, to je masakr, počkej, mám ty torčky, jo, mám, dobré, tak to bychom měli, ale bylo to poměrně náročné, to jsem hned nečekal, hned takovéhle, to bylo sranda, to bylo docela hodně vtipný, tak OK, takže to si odkopu tady, pojď sem, počkej, takhle, tak, to si odkopu. Vím, že bych to měl kopat sekirkou, ale nemám sekirku. Nemám sekirku, takže... Pff. No, ale co je špatný je, že nemáme postel, takže my si tady asi budeme v průběhu dnešního dílu jenom tady tak nějak jakože zkrášlovat naší... To já bych si mohl udělat nějaký ty, aspoň jednu bedínku. Tak a mohl bych si ještě udělat styky, že jo? Těch mám docela málo. Tak udělám si styky. Klidně ještě takhle jednou, tak. No, uhlí si ještě nechám docela, kdyby jsem náhodou potřeboval něco vypalat, ale na co jsem si chtěl udělat ty styky? Proč jsem, jo, na lopatu, tu potřebu. Lopata je důležitá. Tak tohle to tady umístím, to zatím bude moje provizorní pracovna. Dobré, tak, OK, a tady si to, ale hezký barvy jsou tady. A hezký výlet, docela se mi tady líbí, kež by byl pode mnou Stronghold. Tak tady si to trošku osvětlím. Tady si to malinko osvětlím jenom tak jakože, no to teda nebylo moc dobře umístěný. Tak, nade mnou jsou zombíci, snad přežiju noc. Ale myslím si, že teďka už jsme z nejhoršího venku. Tady si to takhle, ačkoliv se mi ta zelená tady, mně se ta zelená tady líbí. Já možná tady ani nebudu měnit podlahu, bez tak je to jenom dočasný. Tak, nade mnou slyším toho zombíka a ten mi hrozně vytáčí. Takže já ho hned tak to půjdu zabít, protože to se mi nelíbí, ale hlavně se mi nelíbí, a to je hlavní,
že nemám ty ovce, že nemám postel. To mě vytáčí hrozně. To chci napravit. To nevím, co teďko, jestli mám udělat střih a počkat přes noc, a nebo jestli to mám prostě nějak zatím neřešit, no. Mohl bych si jako udělat branchmine, to rozhodně bych mohl a nic by se nestalo, jo, ale v prvním díle branchmine je takový, já bych byl radši uvítal, kdyby tady byli, tak, ale jako hezký, taky přírodní. Co, je tu někdo, kluci? Tahle to uhlí si rozhodně vytěžím, nic, vytěžím si tady to uhlí. A třeba se zatím objeví ovce. Je to pravděpodobné, je to velmi pravděpodobné. Tak, pojď sem uhlí. Pojď sem. Tak, ještě tady. Zombie. Hele, železo, skvěle. Tak to je super, to máme štěstí. Aspoň něco, ale ten úvod byl poněkud rozpačitý, nebo ne rozpačitý, ale poněkud nervózní. Ne nervózní. Neumím mluvit. Tak. Sakra, ten mě štve. No, ještě tady. Já přemýšlím, jestli se ještě vydat hledat ty ovce nebo ne, teďkon v noci. Možná, že by to byla sranda, možná, že bych to mohl zkusit. Nejhorší mě zabijou, není to hardcore. Já mám teďkon takový trošku, jsem zdegenerovaný z toho hardcore modu, kde nesmím umřít, ale ve finále asi bych měl jít, asi půjdu, nechám si tady takhle věci, všechny, co v podstatě nebudu potřebovat. Což je v podstatě všechno, kromě aspoň jednoho toho jídla. Tak tady nějaký ty si vemu, vezmu si tady aspoň dva ty a tohle to si můžu nechat, tak super. Tak jo, a jdeme na obhlídku. Hledají se ovce, potřebuju ovce. Říkám ovce. Ovce. Oh, creeper ne, creeper, ty nejsi ovce. Bouchni. Nenávidím. Dobré, tak. sklidil si mi dřevo, výborně. Nesnáším creepery. A všechno vůbec nesnáším. Tebe taky nenávidím, pojď. Tak kdo z koho? Tak, fajn, a už mě nechte bejt. Už se mi to přestává líbit. Potřebuji jenom ovce, ne prasata na stromě, ne zombíky. Hele, není to zombie villager, ne. Zombíci mi nevadí. To jsou snad jediný mobové, jakoby ty negativní, nebo já nevím, jak to říct, který mi nevadí, ale nenávidím skeletony a hlavně creepery. To prostě já s nima neumím vůbec fajtit. Ale já potřebuji, moment, můžu se najíst teda, když tak na to koukám. Ale takhle to vypadá hezky, tady to je opravdu pěkný. To je fakt si myslím hezký pohled. To je fakt hezký. Tak, no je to možný. Vedle. Nech mě. Výborně, tak. Tady se půjdu podívat na tu rozlehlou pláň. Cestou zpátky zabiju nějaký prase, tohle vidím, creeper, já řeknu tohle vidím, buchni, upeč to prase. Dobře já, huf, krásně. Sakra, mě přijde, že se jich spawnuje nějak moc, nechte mě bejt. Chlapí, nechte mě. Tak tohle, tyjo, těch je tady, je to možný? No ale žádný ovce. Jenom prasata. Dobře. Jak chceš, čuníku? Jak chceš? Budeš... Tak, krásně, pojď sem. OK, já si myslím, že bych to dneska vzdal, to hledání ovcí. Moc se mi to tady nezamlouvá takhle. A jak vidíte, nejsem žádný extrémní fighter. A žádný extrémní, tyjo, úplně skiller na ty fighty s těma mobama. Já jsem na takový to klidný, pohodový hraní, peaceful. A krásný stavení farem a takovýhle blbostí a teď on si přijdu strašně zranitelný, takže a stejně si myslím, že takhle na úvod už by to stačilo, první noc rozhodně přežijeme, to nebude si myslím problém, já tady v klidu můžu počkat za kamerou, možná, že vůbec nemusím
Nemusím čekat za kamerou, můžu to tady utnout a začít nahrávat, pokud budete chtít hned tady v tomhle momentě. Každopádně teďkon já už to tady ukončím. Já doufám, že se vám tenhle ten první díl na kanálu Grunek slíbil, pokud ano, tak rozhodně dejte like, budu za to nesmírně rád a rozhodně se budu těšit u dalších videí z Minecraftu, tady z kanálu Grunek, smějte se hezky a budu se těšit. Ahoj!